všechny, to jsou zážitky. Další letošní novinka není vánoční, ale snad se vám bude líbit stejně jako nám, nebo já se na něj hodně těším. Moji přátelé mi splnili sen, když dovolili mě, že dnes bude tato píseň a i to, jak to úžasně doprovodí doprovodem, že myslím si, že pak to není ani dobrý v originále. Jedná se o zcela zbrusunou písničku Aj Bůh, kterou složil Pavel Helana, který se účastnil soutěže Československo má talent a spolu se známějším zpěvákem Petrem Bendelí naspíval a 15. října k tomu vydali oficiální videoklip. Takže se jedná o opravdovou novinku, je zaměřena na moderní technologii, na telefon iPhone a jak sám autor Pavel Helan říká. Když jsem si koupil chytrý telefon a procházel různé aplikace, napadlo mě, že dnešní člověk má přístup téměř ke všem informacím, které potřebuje, kromě čísla na Boha. Představte si aplikaci iBook, ve které byste zadali svůj problém a na ploše telefonu viděli řešení. Odtud celý nápad plyne a věřím, že posluchače pobaví či přiměje k zamyšlení. Vysvětluje Pavel Helan, jak písnička vznikla. No a já vám prozradím, že když jsme to už přišli, že jedna taková aplikace k vystažení a pozor, je zdarma. Jmenuje se modlitba. Možná většina z nás si řekne, já se neumím modlit, já jsem se v životě nemodlil, ale podle mě každý si někdy modlí, obzvlášť když mu teče robot. A kdo zpívá, dvakrát se modlí a při zpěvu těchto slov to snad platí 100násobně. Je to opravdu podle mě taková modlitba, takže část té písně tady ocituji. Tak a i Bože, prosím, veď mě, když nevím kudy kam, ať nechodím ve tmě a dojdu tam, kam mám. Tak vám přejeme světlo na cestě vašeho života a příjemnou zábavu při této písni. Koupil jsem si iPhone, černý 4S, posílám zprávy čílí fotky ses. Doma mám iMac, iPad, iNut, iPod a ještě jedna aplikace by mi přišla, aby existoval Koupil jsem si iPhone, funguje to prima, designet in California, Mladě Virginia. Koupil jsem si iPhone, černý 4S, a toto skromné přání odesílám do nebe, aby existoval